pomáhá, protože jejich svědomí je odsuzuje, protože v srdci vědí, že nedělají správné věci. Když takhle jsem žila i já jsem se snažila žít nádherný život, svatý, dělat dojem na lidi, tvářit se, jaký jsem úžasný, úžasný, hodný človíček, ale moje srdce moc dobře vědělo, stejně jako ví tvoje. Když jsem slyšela o Bohu, o tom, jak Bůh je nádherný, jak Bůh je dokonalý, jak Bůh je svatý, mě to odsuzovalo, já jsem to nechtěla slyšet, protože stejně jako ty jsem věděla, že moje srdce je prolezlý špínou, že moje srdce je prolezlý nečistotou, že moje srdce je prolezlý temnotou a proto jsem před Bohem utíkala, proto jsem nechtěla akceptovat tu realitu, že Bůh je, proto jsem zavírala oči, strkala hlavu do písku jako ten pštros, protože jsem věděla, víš, moc dobře jsem věděla, že kdybych se měla setkat s Bohem, nedopadne to moc dobře, protože jsem hříšník, jsem zlý člověk a proto jsem ignorovala, nebo respektive vysmívala jsem se křesťanům, sama sobě jsem lhala, že Bůh není. Víš, ale na počátku to takhle nebylo. Bůh a člověk měli dokonalý vztah, protože člověk byl stvořený, bo člověk nebyl stvořený jako hříšník, člověk byl stvořený jako spravedlivý, jako Bohem milovaný, jako nádherná, svatá, čistá osoba. A proto se Boha nebál, proto s Bohem měl nádherný vztah. Že potom se stala jedna věc, že Adam, první člověk, se vzbouřil proti Bohu, neposlechl Boha, udělal si svoji věc, řekl si, Bůh možná něco řekl, ale já si to udělám podle svýho a udělal si svoji věc. Že potom přišel Bůh a náhle člověk měl pocit viny, člověk se cítil odsouzený, proto se schoval. Víš, a Bůh říká, Adame, kde jsi? Adam říká, já jsem se schoval, Bože, protože já jsem věděl, že jsem nahý. Víš, on byl nahý, protože jeho srdce ho odsuzovalo, jeho svědomí bylo totálně nahé před Bohem, jeho svědomí vědělo, že není čisté a dokonalé. On sám ve svým srdci věděl, že něco je špatně, víš, a takhle žijou dnešní lidé. Když takhle žijí lidé, jakmile řeknu někomu o Bohu, začne se ošívat a vrtět, cítit se nepohodlně, že ale to není kvůli Bohu, Bůh je nádherný, Bůh tě miluje, Bůh tě neodsuzuje. V Biblii je napsaný, že veškerý lidský hřích, že všechny lidské viny, veškerý trest, který patřil člověku za všechny hříchy, byl vložen na Ježíše.